my máme toho jídla tolik dneska, že vlastně si vůbec nebudeme povídat a celý díl bude o tom, jak jenom jíme. Jo, ty vada, to se těším. A můžu u toho jíst a mluvit s plnou pusou? Můžeš, tak pane jo. Špaček, my se omlouváme, ale dneska veškerý dekorum jde stranou. Prostě u jídla se lidi nejlíp uvolněj a řeknou na sebe úplně všechno. Samozřejmě. To je vlastně můj cíl, že jo? Samozřejmě. Tak, oblíbená poloha a tak. Kdy můžu jíst? To je moje holka. Akorát na tobě to není vidět, na mě to vidět je. Ne, nebudu radši typovat, který ty polohy jsou, to, ale jako dokážu si je vybavit, to, u kterých se neudusíš. Ne, Elis, když já jsem tě viděla poprvé. Který se neudusím, ježiš. Když jsem tě viděla poprvé, tak šla taková eterická bytost, tak jako barevně, všelijak zvláštně stylově oblečená a neměla si pejska a okulele. Já jsem si říkala, ježiš, kde se vzala tahle holčina, protože já úplně jako nesleduju soutěže moc. Nicméně, kde se vzala? Byla ta soutěž, co ti pomohla tehdy, taková ta pěvecká, že jo? A nebo tak nějak celkově už od malička si fungovala? Já samozřejmě od malička jsem umělecky fungovala, ale takhle, co jsem začala vydávat, tak v 17 letech, kdy se mě vlastně chytil manažer a začali jsme dělat i písničky, klipy, takže tak jako profesionálně jsem začala v 17, kdy vlastně v 19 jsem si vydala album z písniček, které jsem napsala v rozmezí od 15 do 19, 20 let. Jsou na něm duety například s Martinem Chodůrem, s Markét Konvičkovou, vlastně s lidmi, kteří mě obklopovali v tom období. A celé to CDčko jsem si vlastně dělala v té době sama, že jsem si to nahrála, nastříhala, všechno jsem si to i složila. A to jsem vlastně všechno stihla ještě před Hlasem. A vlastně potom přišla nabídka jako Hlasu. Jako i Chodůra, i všechno bylo ještě před Hlasem? Všechno před Hlasem. I vlastně i to CDčko jsem vydala před Hlasem. A potom přišla vlastně tahle nabídka z Hlasu a říkala jsem si, že by bylo fajn o sobě dát vědět širšímu spektru publika, protože takhle jsem působila jenom na Moravě a myslím si, že tady tohle jako vyšlo jako fajně v tomhle ohledu. To vyšlo úplně úžasně, no ale kde se to v tobě vzalo? Máš nějaký geny? Maminka zpívá, tatínek zpívá, protože tvůj hlas je opravdu jedinečný, tak přišlo to někde z hůry nebo se to podědilo? Moji rodiče jsou umělecky založení, ale jsou spíše kreativní umělecky ve filmu. Takže vlastně tatínek je režisér, maminka je výtvarnice a my s bráchou vlastně jsem zpěvačka a brácha je zase bubeník. Takže vlastně to šlo od filmu až k té hudbě. Ale je to pořád umění, takže jako je to fajn, že to je v té rodině. No tak to jo, tak máš odkud čerpat. Všimněte si, že já tak jako jí zadávám otázky narychlo a ať se tady Elis hezky povídá, abych já mohla jíst. Ne, vlastně tady u toho jídla. To mě ani nenapadlo, tak já začínám jíst. Povězně, co ty teďka. Proč my jsme tady vlastně, Elis, protože já vždycky vybírám a ptám se celebrity, kterou pozvu, na její oblíbenou restauraci, co má ráda. Proč to má zrovna ráda? A ty si jednoznačně vyprskla prostě tady ten sushi. Jo. Sushi. Já totiž minulý rok jak jela, se to jmenuje, ty vago? Já jedla tolik sushi, že mi mý přátelé říkali, že se prostě asi proměním v lososa. Protože já jedla lososa na snídani, na oběd, na večeři. A v tom období jsem nahrávala tady ve Faust Records vlastně své EPčko. A tady ta restaurace je hned za rohem, tak jsme tady vlastně šli jen tak na zkoušku a tahala jsem je povinně všechny na ten oběd, takže vlastně lidi, kteří měli rádi sushi, ho už potom začali nenávidět, protože jsem je nutila to sushi jíst pořád. Ale to sushi je tady tak strašně dobré, že jsem se tady vracila třeba jen tak, že jsem třeba vůbec tu neměla cestu, ale zajela jsem se tady prostě na ten oběd, protože jsem se strašně těšila na to sushi, tady bylo fakt ultimátní a je pořád. Sice teďka mám řasy, ale ty takhle, jsou taky ultimátní. Řasy. Tohle všechno si Elis objednala. A když se mě ptala, říká, budeš mi šťourat do talíře nebo nebudeš? Budeš ochutnávat? A já říkám, tak asi si něco dám, že jo, proč nám na... Takže 8 kousků, ne 4, jo, od všeho. Jak vidíte, vypadáme jako těsně nenažraný, tohle v životě nemůžeme sníst. No, i když pokusíme se. Já si to se. Zabalím doma jako správná Češka. Ono to není nic špatného, balit si věci domů. A ty jako miluješ jídlo celkově, je pro tebe stejnou vášní jako třeba ten zpěv, anebo jo.
žiješ jenom pro to, nebo jako jíš jenom pro to, abys žila? No to vůbec, to ne. Já žiju, abych jedla, ne, to je blbost, ale miluju jídlo, strašně moc, jsem vyloženě, si užívám dobré jídlo, hlavně když někdo dobře navaří. A já, co se týče kuchyně, tak jsem třeba příklad člověka, který dělá strašně rychle jídla. Já, když to jídlo... Ty vaříš? Já vařím. Elis je čerstvých 23 let, dámy. Ona vaří. No ale ne za stolik, jo. Je čerstvý 630 a nic. Můj přítel začal nenávidět cuketu, protože jí dávám úplně všude. Ale jako na druhou stranu, já mám strašně ráda zeleninové směsi, takové věci, které fakt naházím do sebe, jenom to na kraju udělám a je to vynikající. Ale samozřejmě dělám ty stejné typy jídla, protože furt se nakupujem to samé, že mému příteli už z toho taky začalo trošku hrabat, jo. Ale jako, co se týče jídla, tak veškeré jídlo je pro mě velmi inspirující. A co máš nejradši? Dobře, asi pravděpodobně to sushi. Ale takhle jako úplně nejoblíbenější jamózní pokrm. Co můžeš jíst kdykoliv, kdekoliv, za jakýchkoliv okolností? Cokoliv, jako kromě kmínu a zelí a krupy se si dám fakt jako cokoliv. Ale samozřejmě jsem velký fanoušek pici. To je jako mnemozní. Hlavně, když je dobře rozpečená, ještě česneková kůrka a tady tyhle ty věci. To já miluju. Už ty pici nějak nebaví, holka, člověče. Nevím, tak to, no. Já jsem ještě jako v té picové sféře a nudle mě strašně baví. Čínská kuchyně a sushi strašně. Tady tyhle ty věci. A taky jsem měla, sushi neumím, ale měla jsem období svíčkové. Pendolínu totiž mývají strašně dobrou svíčkovou. Cože? Jednou jsem jeli s marketkou svíčkovou ráno, vlastně do Prahy. A jsem si dělala asi ve 6:45, prostě svíčkovou. Jako ráno. Ale nevadí, jako, po kalbě je všechno možný. No to právě jsme byli. Božínku, to wasabi pálí, au. Pojď si dát víc wasabi se mnou, ať se nepotím jako jediná. Já vůbec nemám ráda wasabi, já si ho tam nedávám. Nemám ráda palivé věci. Kecáš? Nějak jako na to nejsem. Já se nechci trápit. Jako ty třeba. Přátelé, mě to totiž hrozně vzrušuje. Ty vado, ale to ti fakt dostalo. Úplně, vždycky, ale já se ho tam vždycky nadám strašně moc. Já to naschvál. Takže svíčkovou 7 ráno, dobře, nemáš ráda pálení, OK. Takže co by si v životě nedala do pusy? Počkej, zůstáváme furt u jídla, jo? Pořád se drží jídla. Jako kmín, ten jako nesnesu, to nemám ráda. A ochutnala za někdy, že ti nechutná, anebo ti jenom nevoní a nechceš ho proto vůbec? Tak jelikož se dával v mém dětství pořád do brambor, takže jsem ho vždycky dávala na ten krajíček toho talíře. Když jsem ho zkousla, tak mě úplně natáhl. Když jsem byla jako malá, zůstalo mi to doteď. A kávu nemám ráda normálně. Já taky nesnažím kafe, smrdí jak ponožky, všechny ty reklamy na vůňovou kávu. Tak to jsi jedna z mála, protože všichni přátelé kolem mě jsou vyloženě, že nemůžou žít bez kafe. Ne, vůbec. A jsem ráda, že aspoň tahle věc jako zůstává mimo mě, protože si myslím, že člověk je na ní hodně rychle závislý. A tak já mám zase jiné závislosti, takže jako to kafe jsem si řekla, že bude aspoň jako, že ne. Každý máme něco, viď? No. Když tvoříš a skládáš a tak jakože prostě, no když tvoříš, to, co se ptát víc, ne? Když tvoříš, ráda u toho jíš třeba? Nebo máš nějaký speciální rituál? Nebo musíš být v depresi? Nebo musíš být naopak šťastná? Kdy si jako sedneš? Takhle. Když to tvoříš, jako, jak to přichází na tebe, ta múza, něco tě osloví, třeba teď talíř sushi a večer budeš psát jako divánovou písničku, nebo já, jak se tady potím. Já jsem hodně příběhová, já miluju zajímavé příběhy, hodně se inspiruju ve svém vlastním životě. Ne, já když tvořím, když se dostanu důležitě do tvořivé nálady, tak já jsem schopná prostě u toho sedět fakt třeba 14 hodin. Teďka nedávno jsem právě psala pro kamaráda písničku. A nahrávali jsme, já jsme to přes den jsem to služila, večer jsme to nahrávali, poslední vokál, který byl hodně hlasitý, jsme měli asi ve 12. Oni šli potom spát a našli mě v 6 ráno u editace, prostě všech těch vokálů, ještě jsem to tam dodělávala, aby to bylo celé hotové. Takže já když vyloženě jako se do toho dostanu, tak nechci od toho odejít a nejím, nespím,
prostě jenom tvořím a mě to prostě baví. Takže já na tom dokážu zůstat prostě hodiny a hodiny. A potom, až se třeba najím. Fast food nebo celer z mrkví? Fast food. Kafe nebo čaj? Čaj. Koprovka s knedlíkem nebo s bramborem? S bramborem. Pivo nebo víno? Víno. Rare nebo well done? Well done. Jo, holka, a co teďko nachystáš novýho a zajímavýho? Třeba tak na rok 2018. Teďka vlastně točím klip kmenové věci, kterou dělám s jedním švédským producentem. Točím album, takže CDčko mi vyjde příští rok na jaře. To plánuju únor, březen. To bude tvé druhý? Uh-huh. To je jak miminko, co? Jaký to je, když takhle hezky to vzniká nějakou dobu? Víš co, to trvá. Včera jsme jeli ze Slovenska, vlastně z vystoupení a pouštěli jsme si po cestě mé staré CDčko, to úplně první. A je to strašně zajímavé poslouchat, je to vlastně kousek tebe samotné, všechny ty příběhy, všechno, co jsi vlastně prožívala před těmi 3 lety, 4, 5, 6, vlastně v těch písničkách a všechny ty vzpomínky v té hudbě máš tak nádherně uložené, že to album vlastně je více než album, ale je to takový vlastně hudební Facebook, kdybych to tak řekla. A bylo to strašně krásné poslouchat vlastně i ten vývoj, jak jsem zpívala, jak jsem textovala, jak jsem dělala celé ty aranže. A přestože to je jednoduché, tak to má pro mě jako dodnes takové kouzlo. Ale tohle bych album chtěla zase udělat úplně jinak, aby tam zase bylo slyšet, že za ty 4 roky jsem aspoň trošku už vyspěla. Okay.